Je to strašně náročný, obtížný a ještě víc je to náročný a obtížnější každý rok obhajovat. Je to o celém týmu v té restauraci. Kdybych tam neměl tak schopný tým a takové perfektní kuchaře a skvělé číšníky, tak sám bych nedokázal nic. Takový ten hlavní trend mi přijde poslední dobou, že spoustu kuchařů se snaží dělat jakoby severskou, nordickou kuchyni. A my ve Fieldu vlastně jedeme to stejný, že když se otvíral Field, tak mi je strašně blízká právě skandinávská kuchyně, takže se ty jídla snažíme dělat jakoby z českých dodavatelů, od českých farmářů, ale s tím skandinávským prvkem. Do jakých restaurací? Tam, kde se vaří dobré jídlo. Kde se to dělá prostě poctivě, kde se to, jak se takzvaně říká, neojebává. A takové restaurace by si měli lidi vyhledávat. Jídlo festivaly miluju. Líbí se mi na tom, že jsou takový veselý ty festivaly, že sem chodí lidi, kteří mají rádi dobré víno, dobré jídlo, dobré pití a je tady vždycky taková uvolněná a hodně přátelská atmosféra, takže za mě jenom víc takových skvělých festivalů, jako je Garden Food Festival.